Ahoj děti, podíváme se na stranu 7, je nadepsána vzájemná poloha polopřímek. Pojďme si vše, co o tom víme, zopakovat na úvodních dvou rámečcích. Vzájemná poloha dvou polopřímek, které leží na jedné přímce. Přímky nemají žádný společný bod. Polopřímka AB, počáteční bod A, běžíme doleva přes bod B. Poč polopřímka CD, počáteční bod C, běžíme doprava přes bod D. Tyto polopřímky opravdu nemají žádný společný bod. Polopřímky mají více společných bodů. Tak, buď polopřímka MN, ta červená, polopřímka KL modrá, ano, od bodu, K do, od bodu M do bodu K, všechny body náleží oběma polopřímkám, nebo polopřímka OP, polopřímka RS, takže od bodu O všechny body vpravo náleží oběma polopřímkám, takže tyto polopřímky mají více společných bodů. Polopřímky mají jeden společný bod počátek, tak se na to podíváme. Polopřímka AB, počátek v bodě A, běžíme doleva přes bod B. Polopřímka AC, čili opět z bodu A, ale tentokrát doprava přes bod C. Takže tyto polopřímky mají společný bod A a to tento počátek. No a tomu se ještě nějak říká. Polopřímky, které leží na jedné přímce a mají společný jeden bod, nazýváme polopřímky navzájem opačné. Takže když narýsujeme tohleto, leží dvě polopřímky na jedné přímce s počátkem, který je společný pro obě polopřímky, tak to nazýváme polopřímky navzájem opačné. Tak toto bylo zopakování informací o dvou polopřímkách, které leží na jedné přímce a nyní se podíváme na vzájemnou polohu, vzájemná poloha dvou polopřímek, které neleží na jedné přímce. Polopřímky nemají žádný společný bod. To jde. Tak se na to podíváme. Polopřímka AB, takže takhle běží doprava, polopřímka CD, takhle běží nahoru. No jo, tyhle ty se opravdu nemají vůbec nic společného. Tak, dobře, polopřímky mají jeden společný bod, pozor, jiný než počátek. Takže polopřímka EF, polopřímka GH se protínají tady v tomto průsečíku. Dvou polopřímek, takže mají jeden společný bod. No a tady nemají, ale polopřímka JK tady nekončí, může běžet dál, vpravo. Polopřímka LM také může běžet někde dál, takže teoreticky by se měli tady, mimo ten obrázek někde protnout. Takže mají společný bod jiný než počátek. No a polopřímky mají jeden společný bod, počátek. Takže polopřímka NO, polopřímka NP, společný bod N, ale pozor, toto nejsou polopřímky opačné, protože neleží na jedné přímce, ale na dvou přímkách. Takže toto byly bylo zopakování vzájemné polohy dvou polopřímek které neleží na jedné přímce. No a pojďme do prvního cvičení a všechno si ještě procvičíme. Rozhodněte, zda dvojice polopřímek má více společných bodů, jeden společný bod, anebo nemá žádný společný bod. Tak, úloha A. Jsou zde vyznačeny dvě polopřímky. Polopřímka, polopřímka K. M, takže běží z bodu K, ten je, to je počátek, a směrem takhle, tímhle, a teďka tady ještě polopřímka. ML, takže počátek je tady a běžíme tímhle tím směrem a já už to tady vidím, že všechny ty body tady, Potří oběma polopřímkám, takže tyto polopřímky mají více společných bodů. Jdeme dál. Polopřímka BA, takže počáteční bod A. Běžíme tady doleva přes bod A. A polopřímka BD opět počátek v bodě B, ale běžíme na druhou stranu. Takže tyto polopřímky mají jeden společný bod, ale pozor, toto jsou polopřímky navzájem opačné. To je ještě ten speciální případ. No a jdeme dál. Tak, polopřímka, polopřímka GE, takže od bodu G a směřujeme Sem a ta druhá polopřímka G, F. Aha, tak tohle je velice zajímavé. Takže tady je znovu jeden společný bod a opět to jsou polopřímky opačné. No a tady poslední cvičení polopřímka B, a, takže B, A a ta druhá polopřímka D, C. No tak tyto polopřímky nemají vůbec žádný společný bod. Podíváme se na řešení. Máme ho správně, všude svítíme zeleně, takže co jsme si zopakovali? Zopakovali jsme si vzájemnou polohu polopřímek a to polopřímek, které leží na jedné přímce. Tam jsme se zmínili o polopřímkách navzájem opačných. Tady ta možnost, tady ta možnost. No a potom polopřímky, které neleží na jedné přímce.